Tady je Robin Sobek, já vás zdravím, se mnou další zajímavý host, ještě než se do toho dáme, tak vás chci pozvat na herohero.co lomeno Robin Sobek, kde najdete peprnější otázky ze všech rozhovorů, takže budu moc rád za podporu. Díky za to, pojďme na to, dneska přišel Čestmír Strakatý, zdravím tě, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. My se míjíme, Čestmíre, v rádiu. Pokud mě budeš nenávidět za tento dnešní rozhovor, může to tak zůstat? <laughs> a nebo ti to nějakou platím, A, a nebo mi to nějakou platíš. Já jsem zmínil Hero Hero. Dneska se s tím opravdu roztrhl pytel, zkouší to kde kdo, kde kdo, chce vlastně na té platformě vydělávat. Moje otázka je úplně jednoduchá. Já vím, že ty tam máš 8398 odběratelů. Teď to může být jinak, to je úplně jedno. Je to strašně moc, nemá to jen tak někdo. A já se chci zeptat, čím si to vlastně vysvětluješ, hmm. že všichni ti lidi jdou za tebou na placenou platformu. Uh, no tak já doufám, že to je tím, že to dělám dobře. <laughs> to je, to je taková, taková moje, takové moje vysvětlení toho, takové to, co bych si rád rád, mm -hmm. rád mm -hmm. myslel. Uh, ve výsledku to myslím, že to je kombinace věcí. Uh, já jsem si díky tomu, že to dělám nějakou dobu v nějaké kvalitě na různých, v různých médiích, tak jsem si snad vybudoval nějaké jméno, mm -hmm. které ty lidi uh, přivede nebo přivede na to, že je zajímá to, jak. Ten jeden každý rozhovor s tím, s tou osobností, která tam zrovna je, je pojat, protože je pojat jakoby po mém. Já se snažím to dělat relativně uh, nějakou svojí cestou, jakoby ne, o, člověk nevymyslí kolo, je to pořád rozhovor. Mm -hmm. jo, takže to ne, nemůžu říkat, že to je přeskutě jako originální, ale tak jako má to nějaký můj otisk, který myslím, že je to, co nakonec vede ty lidi k tomu, že tam buď přijdou, nebo že tam zůstanou. No. Uh, protože já myslím, že relativně jednodušší a jednodušší, prosím, v úvozovkách ty lidi přivést a mm -hmm. na nějaké jako velké jméno v uh, herce, nevím, něk někoho umělce a tak uh -huh. dále, někoho třeba kontroverzního. Ale je pak složitější je tam udržet a udržet tam třeba měsíce a ideálně na furt. Jo. To myslím, že není úplně reálný na furt, ale co nejdíl, aby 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 prostě je ten obsah bavil a uh -huh. uh, to, co nakonec rozhoduje, si myslím já, je tak veleta toho obsahu a podle toho tam ty lidé zůstanou nebo ne. Samozřejmě, že z mojej zkušenosti se stává, že některý host, a tím, že ta moje skladba je opravdu poměrně pestrá, uh -huh. i co se názoru týče a tak dále, tak uh, vede k tomu, že ty lidi uh, třeba odchází, protože někdo naštve. No, Jaký host má názor, nevím, mm -hmm. levicový, pravicový, jakýkoliv jiný, tak uh, oni řeknou, a tohle to už padět nebudu a tak dále, ale pak se často vracej. Je moje zkušenost, že mi to napíšou, tak teď jsem od vás odešel kvůli tomu a teď jste mm -hmm. mě jako zase nalákal a, a tak to prostě na konci je, no. Takže, takže uh, to je taková moje jakoby, uh, uh, alchymie, kterou tam se snažím nějak jako vést a snažím se budovat komunitu, protože to je, myslím, že druhá část toho je, jakoby úspěchu je mít tam ty lidi, kteří tam jsou i spolu. Nejenom, že tam jsou jakoby za mnou, ale jsou tam i spolu, a co je, což je což je, podle mě mm. uh, vlastně důležitý. No, Je to něco, co se trošku učím, protože to není uh, automatická výbava, řekněme asi moje, nebo nevím, jestli vůbec ne, ale moje rozhodně ne. Mm -hmm. A tak se to učím nějak jako pro ty lidi tam dělat a snad, uh, snad se to bude dařit vý, spíš víc než mít. No. A, a, a to, co se řekl na začátku, je velká pravda, protože těch lidí na tom hero je čím dál víc. A já yeah, vlastně no. vidím, že jako kdo dneska nemá podcast ideálně i monetizovaný, tak uh, mm -hmm. jako by nebyl a uh, ty cesty k tomu úspěchu jsou, myslím, různý. Uhum. Je tam to, co se snažím dělat já, což je takový jako hodně um, oldschoolovej Přístup, řekněme, takový jako tradiční rozhovor, média a tak dále. Uh, pak jsou tam hodně nový média. The Mac je jeden z těch účtů, který byl hodně úspěšný, měl třeba 16 000 odběratelů, fakt jako hodně peněz. Mm -hmm. uh, ten trošku klesnul, ale má zase jiný přístup a podle mě, když budou to dělat dobře, jak se jim to zase zase, zase zvedne. Uh, nebo je tam Ondra Novotný z Octagonu, který tam má zase fotbalový podcast, který běží zajíc a ten zase to dělá zase znova jinak. Jo? Takže mm -hmm. těch cest k tomu úspěchu je fakt celá řada a myslím si, že na konci dne to je hodně o, o, tom, jak zajímavá osobnost ten, který člověk je, hmm. jak dokáže lidi nalákat, udržet, zaujmout. Každopádně každý si to může spočítat, že cena odběru je 6 euro a když si to spočítáš, vyjde to cirka na milion 200, 10% třeba pro hýrou, takže můžeš z toho mít třeba milion za měsíc. Nemůžu, protože ne všichni lidi tam jsou za 6 euro, já jsem to předtím měl za míň, Jasně. Za 6 euro je tam v tuhle chvíli pětina tak lidí, jasně. myslím, že tak nějak mi to vychází. Že a ne všichni jsou vlastně je, tak třeba platící, nebo? Je tam část lidí, je tam, kteří tam jsou jakoby zadarmo, za kteří uh -huh. jsem to z nějakého důvodu dál, že byli hosti, uh -huh. že jsou to kamarádi, uh -huh. známí a tak dále, uh -huh. ale těch tam jako není za stolek, nejsou, nejsou jich tam stovky, jsou jich tam třeba desítky. No, uh, Je tam jasně, je tam Kat pro hero hero, jsou tam daně, je tam DPH, je tam, tam daň z příjmu, uh -huh. s, s, mám s tím spojené náklady takže uh, nějaký peníze z toho mám, ty peníze jsou hezký, já jsem za ně rád, jsem za ně fakt jako vděčný. Mm -hmm. uh, snažím se je nějak jakoby i, i vracet, mm -hmm. a, uh, a, ale to je vedlejší. Ale jako důležitý je si vždycky uvědomit, že to tam teď je a je to tam ale relativně krátce, je to tam prostě pár měsíců nebo nevím půl roku, možná s možná nějakou zrůstají, zrůstající tendenci mm -hmm. třeba rok, ale taky to tam být jako nemusí, ne nutně mm -hmm. zítra, ale jako za rok. Za rok tam ti lidé vůbec nemusí a. Tak. Uh, takže tohle je takový jako. Že když někdo řekne, tak ty si vyděláváš takovýhle peníze, že jsi prostě nejbohatší já nevím, blablabla. Bla, bla, uh -huh. Tak uh, jako te je to relativní v tu, v tu, prostě. je to, je to extrémně relativní. Mm. Je to extrémně relativní, extrémně volatilní. Ty jsi to sám říkal, lidi při přicházejí od tak. A naštve něco nevím. Já se zraním. Já budu nemocný. Já nebudu moc mm. měsíc točit a mm. všichni lidi půjdou pryč. Jo. To je prostě. Mm. Um, v tomhle je to hodně jako nekompromisní a je pravda, že to člověka vede k tomu, že třeba hodně jako pracuje, hodně na tom jako uh, maká. Protože ví, že když já udělám chybu v těch rozhovorech, když si prostě vyberu špatný hosta, udělám dobrý uh -huh. rozhovor, špatně ho zapromuju, nevím. Uh -huh. Tak já to na těch číslech jako cítím relativně hned. Jo, protože ty věci opravdu jsou takový, že když nezafungují, tak prostě nezafungují. Najednou ty čísla prostě klesají. Uh -huh. Takže. Um, ale je to škola no, zároveň. Takže to má to svoje. Určitě. Uh, A byl, to, byl to tvůj nápad vlastně tam jako jít, anebo tě oslovili přímo oni. Uh, jako hero myslím. Je někdo? pravda, že oni mě nějakým způsobem oslovili, ale já jsem tam stejně chtěl jít, nebo nenutně tam, ale někam jsem chtěl jít. Aha. Já jsem ten monetizovaný obsah chtěl dělat uh, nějak další dobu. Uh -huh. Z různých důvodů, hlavně spíš proto, abych si prostě mohl nějak zkusit. Uh, tak si prostě mohl zkusit, jestli mi to půjde, jako tohle to dělat. Tomu a, rozumím. A zároveň, abych měl nějakou jako kreativní svobodu. No. Jasně, já se ptám jenom z toho důvodu, že seděl tady u mě jeden youtuber, já ne, nebudu říkat jméno, není to ani nějak důležité, ale každopádně jeho taky oslovili a nabídli mu dokonce třeba částku, hmm. poměrně vysokou částku, jako za to, aby tam šel. A nešel do toho, protože nechtěl. Tak proto se jenom ptám, jestli třeba tě oslovili oni, mm. jo, jestli tě třeba oslovili oni i s nějakou částkou, protože ty si, co si budeme povídat pro ně vlastně reklama a jim se to vyplatí, jako. No tak já jsem. Já si dokonce myslím, že já jsem byl v podstatě první opravdu úspěšný účet tam s takhle jako seriózním obsahem. Mm. Takže. Můžu jako nafoukaně trošku říct, že, uh, že jsem to tam jako trošku odstartoval, myslím si to, No určitě. Uh, co se týče tohohle typu obsahu, uh, no ale poměrně vysokou částku mi nenabídli, nenabídli. Takže, takže nevím, kde je problém, <laughs> ale jako rozumíš tehdy... tehdy dobře, a se zeptám, kolik? Ne, ne, ne. Ne, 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 dobře. Uh, um, No, jako, jako rozhodně netolik jako tomu youtuberovi, to jako, no. ani, to je nesmysl. No, jasně. Ale uh, jako tehdy myslím si, že nikdo moc nevěděl, jako, jak to bude. Jo, jako, jasně, máš potenciál, nemáš potenciál. Uh, asi jo, asi, se, asi, tam nějaký potenciál byl, ale taky tam ty lidi vůbec být jako nemuseli. To je, uh, já myslím, že to je strašně jako vlastně bank. Je to tak? A, a, že, že, ale i dobrý tah a jako a z jejich že, strany. A že to vyšlo je spíš náhoda než něco jiného. No jasně. Mám pocit. Ale takže jako celý život je náhoda. Takže. Přesně tak, přesně tak. Je pravda, že tvůj počet vlastně fanoušků šel na Hero Hero rapidně nahoru potom v uvozovkách, teda slavném rozhovoru s Jadou Duškem, protože mediář to psal. No tak jako lidi píšou věci, jo. Bylo před, před rozhovorem tam bylo 6,5 tisíce lidí, po rozhovoru tam bylo... Uh, 8 8000 lidí. Aha, Čekne. OK. Takže je, je, je pravda, že ve Spičce úplný tam bylo asi 9300 lidí. To je můj úplný vrchol, ale ten Aha. tam byl ještě s Kazmou, na kterého přišlo poměrně hodně lidí. A pak tam bylo ještě, tam, tam, já jsem tam měl docela úspěšný období, kde by prostě na sérii rozhovorů na každou přišli nějaký lidi. Je pravda, že na Duška asi přišlo nejvíc, ale taky ty lidi typicky jsou ty, kteří tam je strašně těžký jako udržet, mm -hmm. a hodně jako odcházejí. OK. Takže je otázka, je, je otázka, a to je vlastně něco, něco nad, čím se, nad čím se zamýšlím, uh, jestli pro mě třeba zrovna tenhle ten rozhovor byl v dlouhodobém kontextu toho, jak jsem se stal jakoby kontroverzní osobou a každý mi furt toho duška omlácí o hlavu, jestli to vlastně pro mě bylo... Uh, jestli to pro mě bylo výhodný z dlouhodobého pohledu, jo? nevím vlastně. Nevím. No jasně, to by mě taky zajímalo, ale každopádně, jak ty si pochopil, jestli se můžu ještě teda k tomu vrátit, když jsme to, když jsme to naťukli, a tu jeho, tu jeho větu mám pocit, že on tam řekl něco v tom smyslu, že za rakovinu si můžeme sami, nebo něco v tom smyslu. Je to trošku nepřesná parafráze, ale. Já taky nevím už přesně, jak to bylo, ale něco řekněme zh velmi zhruba v tomto smyslu tam bylo, že nějakým jako negativním přístupem k životu si můžeš prostě to zdraví jako zhoršit. Teď zase velmi zjemňuju ten výrok. Ten jasně, jasně. Uh, no, no, no tak jako já to chápu jako jeho nějaký pohled, pohled na svět, který se asi neschoduje úplně s tím mým. Na druhou stranu já uh, ho asi jako respektuju. No. Uh, jako je, je to něco, co on říká dlouhodobě na, zjevně na různých svých akcích a já jsem to velmi zesílil v tom mediálním výstupu, který pak všechny další média prostě vytěžily na úplný maximum, což mimochodem je jako velmi jako paradoxní a absurdní část toho, že uh, zrovna i dnes se nedávno chlubil tím, že jejich jako nejúspěšnější prémium článek za ro loňský rok byl rozhovor s Duškem reakční na ten můj rozhovor, který byl celý zamklý, kromě otázky, kde, se, kde, kde, on říká, že jsem ho jako podved. To byla jediná otázka, která byla odemčena, takže to jsem velmi, velmi jako z novinářského pohledu musel, musel, musel ocenit tenhle ten Čistý přístup. No. Takže to bylo, <laughs> jako, čistý. To bylo takový jako, jako vtipný. To já se mu mohu samozřejmě podlevat, ale to je. Ne, jako no jasně. Uh, no, takže uh, já jsem o tom velmi nedávno mluvil s uh, Aničkou Slováčkou, což mm -hmm. je uh, no, jasně. zpěvačka umělkyně, která si prošla rakovinou, která si teď bohužel vrátila nějakým způsobem. Mm. A ona ten rozhovor viděla a komentovala někde v nějakém rozhovoru. A vlastně jsme se o něm bavili třeba pět minut nebo takhle, jak ona to jako vnímala, jako někdo, kdo tím jako prochází. Tyhle ty jeho slova. Bylo mm. to vlastně strašně zajímavé a já jsem těch reakcí měl jako stovky od různých lidí, jo. Mm. Před, od, od děkování přes, přes hejty i od lidí, kteří tu nemoc mají. Jo. Vlastně ty reakce byly velmi různorodý a bylo tam fakt celý spektrum, od celého spektra lidí, celý spektrum reakcí. Mm. Bylo to vlastně zajímavé. Ale od ní to bylo ještě zajímavější, protože ona měla takovej na jednu stranu jako bolestivý přístup k tomu, že to prostě pro ní nebylo příjemný. Na druhou stranu velmi smířlivý, protože to prostě vnímá jako součást nějaký veřejný debaty, řekněme, mm -hmm. nebo nějakýho nějakého jako společenského uh, přemýšlení nad věcma, jako, nějak, nějak takhle. A, uh, a to mi přišlo vlastně, to přišlo vlastně zajímavé. No, ale samozřejmě chápu každý, když do toho odsoudí, takže uh, je, není, není, to, není to úplně triviální. Hmm. Já se ptám táska. jenom, z, jo, promiň, já se ptám jenom z toho důvodu, protože vlastně mě přišlo, že to třeba řekl jako nešťastně, víš, že, že to myslel jinak a řekl jinak, že já jsem nad tím přemýšlel. To si, myslím, mysli, to si, myslím, že ne. Myslíš, že ne? Protože on to pak jako zopakoval vlastně v těch všech dalších výstupech. Hmm, hmm. A v podstatě, jo, vlastně jo, jo. on třeba v tom dnesu, aby tě, já jsem ho celý Nečet, tak on tam v podstatě říká, že se za těma slovama stojí. A hmm, tak jo, tak ok. Pak okay. Ne, já jako, Protože já chápu, že my si můžeme za spoustu nemocí jako sami, to já chápu, tohleto, já vím, že to je o hlavě a no. ta hlava může jakoby opravdu nám přinášet nemoce. A proto se ptám, jenom, jak jsi to pochopil ty a jestli... Já si, já si myslím, že on to prostě myslel, jak to řekl. No? Hmm, a... Jako, fair enough, no. Hmm. OK, uh, vrátím se k bublině Hero, Hero, kde máš fanoušky, kteří vlastně, předpokládám, ti tam pochlebují nebo tě chválí za ty rozhovory. Ne nutně. Ne? Ne Není nutně. To... Já myslím, že tam mám jako velmi, uh, ne jako kritickou, jako samozřejmě, že ty lidi, když už tam jsou, tak tam jsou kvůli mně a s... Ten, asi spíš budou mít tendenci ty věci aspoň vidět v nějakém jako kontextu mých dalších Jasne. rozhovorů a ne přicházet automaticky s hejtem. Ale s, jako, když se jim něco nelíbí, tak mi to tam jako napíšou, jasně. Tak naposledy tam mám rozhovor s takovou jako levicovou socioložkou a ta si lidem hodně nelíbila. A to mi tam lidi úplně v pohodě psali. A píšou to tam. No jasně. Na to jsem se chtěl zeptat. Víš, jestli chodíš ještě potom někam jinam, třeba dívat a, ale se... Ale já, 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 musím chodit jinam, protože já, já hmm. se tím věcem jako nevyhnu. Jo, třeba, třeba jako součást ty mojí práce, bohužel, díky tomu, že vlastně jsem jako na vlastní jméno mm -hmm. a na vlastní jako obličej, je ten, že já to jako musím všude promovat sám, když chci, aby se o tom lidi dozvěděli. Mm -hmm. To znamená, že na některých těch, a protože některé ty moje účty na sociálních sítích jsou relativně silné, a teď prosím, relativně, oni jsem už Mareš, tak uh, já se tam setkávám s velkou, s velkou, zase opět, různorodou reakcí a samozřejmě, mm -hmm. že na některých těch sítích, typicky třeba na Twitteru dnes X, jsou, jsou účty, které mě prostě sledují pro to, aby mi nadávali. Ale no, ne, jako yes. to, tak to prostě je. A to je, a, a to je jako na druhou stranu v pořádku. Jo. Tak je jaká je, já jsem tam jako dobrovolně a ty věci tam dělám taky dobrovolně, mm. takže já bych to nemusel psát, kdybych jako nechtěl. Mm. Uh, ale samozřejmě je, je příliš jednoduchý říct, když mě někdo kritizuje a kritizuje mě ostře, tak jako je nějaký irrelevantní, protože vlastně uh, třeba mě sleduje z tohohle důvodu. Já myslím, že ta, jako je tam i spousta zpětný vazby, která je pro mě relevantní. Mm -hmm. A já. Byť je někdy složitý to filtrovat a byť samozřejmě spousta těch věcí je vlastně ve, výres, ve výsledku, nebo může být i bolestivá do jistý míry, uh -huh. tak já se tomu nevyhýbám. A vůbec vlastně si nemyslím, že bych byl uzamčený v nějaké jako bublině. Byť to není asi těžký aby se to tak stalo, ale, ale zatím tam teda rozhodně nejsem. Mm -hmm. Já jenom jsem se vrátil ještě k takovému poznatku, který jsem někde zaznamenal, že právě tu konfrontaci si hledal někde v komentářích prostoru X a Jenom, že ten prostor už si vlastně opustil, tak proto jsem se ptal, no, že. ty kam komentáře chodíš, jsou furt někde. Ale jsou pořád ty někde komentáře vlastně. jsou Ty komentáře, když nejsou tam, tak jsou, tak, tak jsou na mém mm, profilu nebo jsou na, na YouTube jako ty komentář, komentáře jsou všude. Jako jsou, komentáři no není nedostatek. <laughs> jako Spíš jako, opak. No jasně, jasně. Jako, a, Třeba na tom YouTube, typicky tam, tam se často stává, že ty komentáře jsou jako konstruktivní a jsou zajímavý. Mm -hmm. jako, já Nemůžu říct samozřejmě ne všechny a taky tam jsou lidi, kteří přijdou a řeknou, nevím, Rusko je nejlepší a nazdár, jako, ale a, jako jsou tam i, i zajímavé věci a je, je, asi by bylo příliš opravdu jednoduché říct, já komentáře nečtu, protože snažím se to nějak jako filtrovat a Aha. číst všechno nejde a není to zdravý. Ale jako taky tam zase chodím a snažím se to nějak jako vnímat, no. protože, ty, uh, protože to vlastně pro mě musí být relevantní, tím, no, tím, tím jak mi na ty zpětné vazby jako i ži, živobytně záleží. Tomu rozumím, no. teď můžeš fakt jenom stručně, uh, jak je to dlouho vlastně, co se odešel z toho Reflexu teď? No odešel jsem v říjnu, v říjnu. takže je to čtyři měsíce. Ok, je to pár ne? měsíců a v dobrém? Jste se nějak rozešli, nebo... No, tak jako, jak moc se jde rozejít roz, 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 v dobrém, v, ta, v takovémhle ohlo, v mediálním prostoru, tak uh, já myslím, že jsme se rozešli v tak dobrém, jak to šlo. A já s, nemám problém, okay. a ne, ne, nemyslím si, že tam jsou jako nějaké špatné emoce na v obou stranách, nebo nějaký, jako že bychom se nenáviděli, nebo něco, jako... Asi Myslím, že v rámci možností jsme se rozešli. Jasně, ale teď už prostě si schopný po pár měsících říct, jestli to byla dobrá volba, to určitě. A tak to já jsem asi byl schopný hned. A já, k ním opravdu necítím jako žádný, vůbec, jako žádnou zášť a vůči jako nikomu. Jo. Já, jim jsem vděčný. myslím si, že ale bylo vlastně... A myslím, že v oběma stranám je nakonec jasný, že to, že to, že to, skončilo je asi správně. Mhm. A je to, bylo to dobře, mhm. jako určitě. A věděl jsi, kdo bude místo tebe nebo ne vůbec? V tu chvíli, když jsem odcházel, tak jsem to nevěděl, mm -hmm. pak jsem nějaký věci slyšel a nakonec myslím, že to skončilo tak, že se tam střídají tři moderátoři z Reflexu, respektive redaktoři, Martin Bartkovský, Martin Briz a Oliver, omlouvám se. Oliver. Jasně, jasně. A um, asi a, a to dělají dobře, já nevím. Mm -hmm, mm -hmm. Uh, ok, ty jsi teď najel na vlnu dva rozhovory za týden? Ano. Což je oproti tomu reflexu pohoda, ne? Tam jste mnohem mnohem víc, ne? Tam no, tak stosno... jako, ale ale taky ten reflex byl prostě extrém, jo? Tam já jsem jednu dobu dělal opravdu všechno sám, s tím, mm. že jsem dělal pět rozhovorů týdně mm. a někdy i šest, mm -hmm. a byly to poměrně velký často profilový rozhovory, Takže mm -hmm. uh, to jako nebylo udržitelné. A myslím, že to nedělá nikdo na trhu to, co jsem dělal já. Nikdo to nedělá. <laughs> Jako ale taky tě to posunulo, víš, no jako jasný, dostalo tě to no tam, jasný, kde já jsi jsem jako, za to. Já jsem za to rád. To právě já jsem za to rád. Ale no. jako díky, díky tomu nebo ne díky tomu, já jsem už tam přišel takový, ale vlastně i díky tomu, já mám jako strašnou výhodu proti spoustě jiným lidem, že já jako, když by na to přišlo, tak hmm. já se to dokážu jako všechno v podstatě udělat sám. Protože jsem na všech těch pozicích, kromě úplně jako uh, technických pozic, ale který. Věřím, že kdyby na to přišlo, tak bych asi taky zvládnu, ne v té kvalitě možná. Jasně. Ale jako nějak by se to udělalo. No počkej, tak a... uh, tak já, já se prostě dokážu všechno dělat sám, jako od rešerší, přes produkci, přes editaci, přes odvedení toho rozhovoru po nějakou redakci. To opravdu jako udělám, no. Takže uh... no. a to mi řekni právě, já předpokládám, že máš nějaký tým lidí, víš, že to je točení, editace, jak říkáš ty, ne, ne, vydávání. Ne. ne a tehdy, tehdy v tom prostoru jak jsem to dělal všechno sám. V určitý v době. Ne, ne celou dobu. Pak jsem tam měl kolegyně na, na nějakou produkční a redakční práci, která mi jako zásadně pomohla, a ta byla vlastně nejdůležitější. No, ale jako pořád je to menší tým než, mě, než mají jako srovnatelné média, tak to, tak to jakoby je. No. A teď? No teď jsem sám a mám člověka kruce, který mi vlastně dělá produkci a taky něco jako redakci, řekněme. Takže, Takže vlastně jsme dva. Jste dva, máš jednoho člověka, který ano. ti pomáhá. A jste v Holešovicích někde v nějakém novém prostoru teď? Uh, nebo? V, ano. A tam si ale, musíš platit nájem za to? My tam nesedíme, platím, je to součást těch nákladů to je na ten rozhovor. Ano? No jasně. Ty jsi několikrát vyzdvihl empatii v rozhovorech, uh, mně se to líbí. Já se chci jenom zeptat, jestli tě třeba někdo dokázal dojmout, víš, jako že jsi měl třeba na krajičku. Spousta lidí mě dojímal, jasně. Jo? No, jo. Jako, Měl jsi opravdu takový ten pocit, že už se třeba, já nevím, nechci to přehánět, že už se ti chtělo jako plakat z toho, nebo ale, hm. nebo jsi měl husí kůži. Víš, jo, že ten člověk jo, tě jo. prostě husí jako... Husí kůži, jasně, jasně, určitě. Ale zároveň myslím si, že člověk tím počtem těch, těch, těch zkušeností a těch, a těch uh, interakcí se stává trošku, trošku otrlým v tomhle ohledu. A to um, uh, tím nemyslím, že se snižuje ta empatie, ale spíš, že vlastně se naučí jakoby reagovat do jisté míry profesionálně, no, aby v tom rozhovoru jako profesionálnější než jako civilní. Uh, a tím, no, ale s... jsme lidi, víš? Jako... Jo, ale tím se, tím se, tím se myslím ne, nesnižuje nějaká jako autenticita. Jasně. Ale, ale, spíš prostě, že to, co by mě třeba odbouralo před čtyřmi lety, vys, dělal jsem jeden rozhovor s matkou uh, chlapce, který se zabil, protože uh, to vysvětlení bylo takové, že on byl, jakoby, on byl homosexuál a trpěl uh, trochu tím trpěl reakcemi okolí a tak dále, takže se prostě zabil. Jasně. A dělal jsem s ní rozhovor, ona podporuje manželství pro všechny a ona, uh, její argumentace je, že kdyby bylo manželství pro všechny, tak by se... Uh, ti to lidé neza, nezabíjeli, což na to jsou nějaký průzkumy a studie a tak dále, ale to je jedno. Jasně. A, uh, no a její příběh byl prostě, jako to bylo vlastně tragický, ona jako polovinu toho rozhovoru prostě re, reálně plakala mm. a, a to bylo jako velmi těžký vlastně i odvést. No a já ti úplně rozumím. A ne, ale... nebo když jsem dělal rozhovor s Jitkou Tvančarovou, která vlastně mluvila o nějakém o svém potratu, a, a taky se rozplakala v tom rozhovoru. Tak jako to jsou prostě momenty, které jsou mm. uh, který jsou náročné, ale s každým dalším takovýmhle momentem jako to vlastně zvládáš tak nějak líp, no, protože se ty emo emoce trochu naučíš. No. Tomu rozumím. No. Kalkuleš, co se týče hostu, řešíš čísla? Člověk nemůže, nemůže nekalkulovat v tom ohledu, že chce dělat zajímavý rozhovory. Mm. A zajímavý rozhovory často znamená, že musí zvát zajímavý lidi. Hmm. Protože se zajímavými lidmi jsou zajímavý rozhovory. Z mojí zkušenosti to tak prostě strašně často je. Jo, hmm. že? Člověk řekne, ale tak jsi vzal tady Karlose Vémolu, protože to je jako. Blablabla. A ten rozhovor je prostě jako podle mě dobrý. A, a on, hmm. je, on je v něm dobrý, takže jako. Ono to strašně neplatí. A zvlášť v tom placeném obsahu. Tyhle věci fungují trochu jinak, než fungují třeba na webu, v typicky tam, kde se jde prostě na kliky a na, na přehrání reklamy, protože lidi jako jinak reagují, co se týče toho placení o, si za, za ten obsah. Jo. Že, mhm. že to, že něco dělá nějaký čísla a je to třeba kontroverzní, nebo je to jakoby bulvární, nebo něco, neznamená, že ty lidi pak přijdou a ten obsah si jako zaplatí. Mhm. A, a naopak. Jo. To znamená, kalkul se podle mě nevyplácí, protože je neodhadnutelný. Uh -huh. Jako je strašně těžko odhadnutelný, že to, co třeba fungovalo na tom webu, bude fungovat v tom placeném obsahu a naopak, z mojí zkušenosti. Takže uh, jako kalkulovat, jediný kalkul, který já dělám a ten dělám ale konstantně je, že se fakt snažím dělat dobrý rozhovory. Uh -huh. A s různýma lidma. osobnost uh, osobnostma, s méně známými lidma. Teď jsem udělal rozhovor s profesorem ústavního práva uh, Janem Kyselou. Uh -huh. A to není, to není kalkul. Jo, Předtím jsem, nebo teďkon ta levicová socioložka, jako to nemohl být kalkul. Mm -hmm. Nikdo mě nemůže obhajovat z toho, že bych dělal kalkul. A vedle toho samozřejmě je ten Vémola a vedle toho je, nevím, Miraj nebo Jancina, prostě herci. Jo, tady mm -hmm. tyhle, a to jsou všechno, ale podle mě, dobrý rozhovor. Takže jako ve výsledku, za mě stejně mluví ten obsah. A když mi někdo bude chtít říkat, že kalkuluju a dělám nevím co, tak jako může. A, ale mě, pro mě to vlastně, tahle ten typ argumentace že dělám něco na kliky uhum. a tak dále, pro mě není relevantní, uhum. protože to takhle, ten, takhle ten obsah nefunguje. Takže to funguje někde, ale já tam nejsem. Tam, kde jsem já, tak to funguje jinak a je třeba dělat hlavně ten obsah jakoby dobře a pak ty lidi jako přicházejí. A, a tam se prostě kalkulovat moc nedá, no. Chodí ti spolupráce, třeba na Instagram nebo... Jo, jo, li, mám různé nabídky, no. ať chceš nebo ne, ty jsi vlastně už bohužel influencer, nebo bohužel, bohudík. Já nevím, j, j, ano, Víš, jak to myslím, já co jsem, se týče dokonce, počtu... jsem, dokonce jsem, influencer Lidí. roku na Czech Social Awards, no, vidí. takže no. <laughs> ano, jsem influencer. Jsi a já moc nevím, co to vlastně znamená a uh, nevím, jestli je důležitý tyhle ty nálepky nebo škatulky si nějak jako dávat. Takže, je to úplně ale, jedno, ale přijde, spolupra... mi, přijde mi, přijde mi, přijde mi, ano, spolupráce mi chodí, uh -huh. já je nepřijímám. Nepřijímáš je? Ne. To je zajímavé. Mě to z zajímavé nepřijde. Jako, jako nepřijímám je. Ne, že bych měl nějaký jako, velký zatím. Je to, je, ta, přemýšlení nad tím, jak tohle to dělat, je vlastně, myslím si, že to, abych jako nepřijímal žádný spolupráce, pro mě není jako dlouhodobě udržitelný protože těch spoluprácí je vlastně tolik a těch nabídek je tolik a řada z nich je jakoby pro mě relevantní, že se s nimi hmm. jako můžu nějak identifikovat, že já je jako budu muset dělat a jenom, je, jenom jde o to, aby mi to, jako bylo, aby mi to bylo vlastní. Co nejvíc příjemné. A já, a já, zatím, já zatím jako vlastně nevím, jak, to, jak tohle jako dělat, abych se v tom necítil jako, jako idiot. Takže já musím tohle jakoby vymyslet a až tohle vymyslím, tak třeba nějaký spolupráce dělat budu, ale do téhle doby vlastně, uh, vlastně se v tom jako necítím a nechci to dělat. Ale nemyslím hmm. si, že to je nějaký jako úplně navždy a tak dále. Jo? Jasně, a, rozumím. A, a zároveň si myslím, že je vlastně strašně důležitý uh, pro mě a teď fakt jako jenom pro mě, abych i v rámci toho obsahu, který mám, si držel... Uh, jako nějaký takový jako hezky česky řečeno vibe kolem sebe a ten myslím, že ty spolupráce trochu narušují. Zvlášť jako by některý, kdybych tam prostě dával, jako jo, a jsou uh, kódík na uh, gym vybavení, tak si lidi řeknou, tak no, to už jsi jako zbláznil tady, proč mi ti máme posílat nějaký peníze za rozhovory, když tady tady dáš jako takovýhle, hmm, hmm. takovýhle věci. Jo. Takže uh, je to jako... Ale popíjet dobrou plzničkou rozhovoru. No já bych třeba alkohol nikdy nedělal. Lepší než šťáva s vodou. Nedělal bys si, já já Alkohol, bych já, bych do alkohol já, já jsem alkohol odmítal uh, vlastně třeba i zpátky v reflexu, kdy jsme ještě byli, a Aha. já jsem měl nějaký, nějaký slovo, byť no, tak jsem ho taky neměl, ale jako já jsem měl nějaký slovo do toho vlastně jaký obsah uh, s jakým obsahem bude spojený ten můj pořád, mm -hmm. tak uh, s, s jakým produktem nebo tak já mm -hmm. jsem prostě říkal, já nechci, aby to byl alkohol. Nechci. Okay. A dělat to nebudu nikdy. Sám na svým to nebudu dělat nikdy. Okay. Asi jen tak jako nebudu dělat nevím, jako vypování nebo cigára nebo takovéhle mm -hmm. jako věci. Kdyby si dostal nabídku moderovat v televizi? Tak by asi záleželo na tom, jaká by to byla nabídka, jaká by to byla televize a za jakých podmínek. Mm -hmm. Tak třeba by to byly hlavní zprávy, hlavní spravodajská relace. Uh, já nevím, jestli, jsem, jestli bych byl jako dobrá uh, v a čtecí hlava. Vím, že ta práce je strašně náročná, takže bych mm -hmm. ne nechtěl bych ji jako snižovat, jo? Mm -hmm. ale myslím si, že tenhle ten typ práce by pro mě asi, asi, že na to bych nebyl tak dobrý. Ale jako kdybych měl dělat někde třeba rozhovory, tak by se mi to asi třeba i líbilo. Hmm. Hmm. Uh, když jsi zaregistroval, že tě začínají třeba lidi poznávat, uh, udělalo to něco s tvou uh, hlavou, jako psychikou? No já jsem spíš introvertní člověk, takový jako stydlivější relativně, takže uh, já vlastně se v tom moc neumím pohybovat doteď že když mi někdo řekne mě osloví, já jsem měl jednou velká zkušenost, že jsem měl se prostě tady tramvají mm -hmm. a chlapec mi řekl, jo, já se na vás dívám a tohle. A pak jsme spolu třeba 10 minut tramvají, jo. A, to, byl, a a to jako, já, a o čem jste si povídali? A já jsem fakt jako takhle, takhle, jsem stál a on seděl pode mnou a byl fakt strašně milý, jako bylo to strašně fajn, ale přesně jako takový to jako... A koukal pořád na tebe. Ne, jako byl v pohodě, něco mi říkal, jako že nějaký věci ve škole a tohle a bylo to jako zajímavý, bylo to jako v pohodě, ale já jsem byl tak, to bylo tak strašně awkward, jako to bylo fakt jako fascinující. No. Ale myslím si, že to nebyla jeho chyba. Jo. To byla prostě moje, že já se v tom moc neumím, jako ještě, ještě nebo nevím, jestli ještě, možná jestli někdy budu umět, ale neumím se v tom moc uh, pohybovat. No. Ale jako reálně spousta lidí je milých a je to jako mm. fajn. A mě to nějak do hlavy, nevím, tak jako... Ono to je strašně relativní, jo. protože já, když jsem začínal s Reflexem, s prostorem X, tak my jsme dělali já jsem dělal rozhovory, které měly jako fakt hodně velký čísla. Mm -hmm. Ty rozhovory dělaly jako 100 000 views, protože jsem to uměl dělat jako na ten výtlak poměrně dobře a tím, že jsem to vlastně dělal sám, tak jako jsem to nějak jako měl na tím kontrolu a uměl jsem to dělat dobře. A, um, a tehdy mě lidi nepoznávali, ale ty, ty věci čísla dělali, jo. ty věci měly dosahy a psali mi a tak dále. Mm -hmm. uh, nadávali mi hodně lidi. <laughs> a, No a jako teď ty moje věci třeba právě teď mají jako objektivně menší dosahy, ale zároveň víc ty lidi o zvlášť takhle jako v Bublině, jako je prostě Praha nebo centrum Prahy, kde prostě se typicky spíš jako pohybujou ty lidi, kteří asi mě spíš budou nějakým způsobem znát, vodnikať, mm -hmm, než mm -hmm. když prostě vyjedu někam, uh, nevím, jako do nějakého regionu, kde třeba je zase jiný Typ lidí, jo, typicky. Mm -hmm. Takže uh, člověk musí to brát strašně jako s, s odstupem, že jako to, že mě někdo tady pozná, neznamená, že mě jako lidi znají. No jasně. To je vlastně jako. Uh, no. Zeptám já, se. Já to takhle beru. Zeptám se jinak. Uh, kde hledáš klid? Já. Ne, kde hledám klid? A každý chce, ne? Nějakým způsobem. Já si myslím, že. Uh, vlastně klid ve finále, že k tomu dospěje. Nebo nemáš to tak? Já se ptám, já nevím. Uh, to je zajímavá otázka. Já já asi nacházím část klidu jako při cvičení. Uh, Byť tam mm -hmm. se často setkám s lidma, ale, ale tam asi nacházím část klidu. Uh, nacházím klid teď se svojí malou dcerou a se ženou. Mm -hmm. Protože vlastně ta rodina a ten vztah, ty vztahy jsou pro mě hodně důležitý. A jsem v nich šťastný, takže to je asi něco, co mi dává klid. Mm -hmm. uh, ale jinak já mám tu práci jako rád a já jsem zvyklý v ní být a v, uh -huh. jako žít s tou prací. Takže uh, já od ní nepotřebuju asi klid, protože uh, protože mě asi jako pozitivně nabíjí to, když, když to jako nějak jako funguje a když jako uh -huh. já mám uh, z toho nějaký uh, pozitivní feedback a podobné věci, a nebo když jenom vím, že se mi prostě něco povedlo, nebo když, i, když jsem jako a když prostě to nějak jako řeším, tak vlastně vlastně mě tohle to nějak něco mi to dává, no. takže třeba o tohle já klid nepotřebuju. Ale relaxace nebo forma relaxace je teda sport, je fitko nebo... Co? Asi jo, asi a jo, jo futba, nevím, jo, mm -hmm. já, ale já z, to, musím říct, že já tohle za stolik jako neřeším, já to dělám hodně tak jako jak intuitivně, jak se zrovna cítím mm -hmm. a jak, jako co potřebuju, takže asi někdy si pustím nějakou hru na Playstationu, někdy prostě si pustím jako seriál, Uh, já myslím, že já vlastně tohle to umím dělat tak nějak jako sám od sebe, že vlastně si dokážu ten den vždycky nějak jako nasekat tak, abych v něm měl ty svoje momenty, kde já zase přijdu na jiné myšlenky, třeba když potřebuju, a, a vedle toho ty pracovní, a vedle toho ještě nějaký jiný. No. Jasně, ale a máš to třeba tak, že já nevím, dejme tomu, že dva dny prostě necvičíš nebo nesportuješ a nejsi jakoby ve své kůži? Jako máš to tak nebo ne? Že to potřebuješ? Jo, jo, jo? já mám tenhle typ asi závislosti na tom, no, jo? asi jo. Takže je to forma určité drogy vlastně. No určitě, já myslím, že jo. Kolik jdeš na prsa, Čestmíre? 135. Wow. Bench se bavíme? Jo. No. To je dost, ne? Jo, to je můj maximum, ale teď. To je super, to je super. Nevím, jsou tam lidi, kteří dávají víc, takže jo. Mě to přijde jako normálně, mm. nějak jako průměrně. OK, OK. No postavu máš na to, že by se mohl fackovat influencery v kleši, ale, <laughs> ale, do toho by si předpokládám nikdy nešel. Asi ne. Asi ne, no. <laughs> uh, co vlastně reality show, když jsem u toho? Mm -hmm. a, díváš se třeba na nějakou, zajímá tě nějaká, nedej bože, šel by si do něčeho? No, já jsem teď měl jednu nabídku, takovou neúplně to, ale do jedné reality show jít, takže tu jsem, tu jsem odmít. A neřekneš mi, o co se jednalo teda? Já neřeknu, no. Budem tu dlouho, no. <laughs> tak jako, já nevím, já strašně se vysílat, takže <laughs> Ty máš vlastně za chviličku taky rozhovor. Hmm. Měl jsi někdy stav, kdy jsi řekl, že život stojí za hovno? Hmm. Oh. No to jsem asi měl, no. Možná jsem měl i víc takových stavů. Jo. Hmm. Jo, jo, jo. A tam jsem měl možná i ten, ten pocit, no, že vlastně jako je to takové jako zbytečné celé. Hmm. Já jsem se o té smrti nechtěl bavit, vlastně, protože si to sám nedokážu představit. Já si to vlastně moc neumím představit. No. To je vlastně věc, která je úplně mimo nějaký moje. Uh, máš už si usilovat? No, <laughs> proto jsem řekl, no vidíš, já se omlouvám, že do toho mluvím, když ty mluvíš. No, ale... to je v pohodě, to no je v pohodě. Já. No, to je přesně A ono, no. Trochu rouhačský to říct, ale mě ta doba vlastně strašně jako posunula jako člověka jako dopředu. Posílilo tě to jako? Nějakou na milion procent, jo, jo. Mě, ze, mě to, mě to, ze mě to udělalo jiného člověka do jisté to... Celá tahle zkušenost vlastně v okrutí, v máme až se pak, co se pak dělo prostě v rodině jiný a to jako složitější jako věci, jo. Tak vlastně fakt v tom životě pro mě a v tom, co jsem teď a kde jsem, je pro mě bylo, myslím, úplně jako, z, jako zásadní. Hmm. Jako zásadní. Já to všechno vlastně docenuju až teď, jo. A i to vlastně prožívám pořád, jo. Že vlastně to jsou věci, se kterými se jako nevyrovnáš. A budeš se vyrovná do konce života, asi ne? Asi jo, no. Já, asi jo. Já, já třeba, já třeba zjišťuju, že, že já se na tu celou věc jako dívám jinak dneska, než jsem se na ní díval, v těch prvních měsících. Mě, pro mě to je do jistý míry dneska těžší, než to bylo jako tehdy. Hmm. Uh, protože třeba i s tou dcerou a se ženou, který třeba moje máma jakoby ne, neviděla. Že jo? Hmm. Takže najednou si říkáš, uh, co všechno vlastně jako mohlo a mělo. Je to, je to jako strašně zajímavá, strašně zajímavá věc. No je, no a... Já nevím, jak se zeptat, jo, ale prostě jestli... Tě pak nenapadaly ty věci, že ještě se mi chtěl říct tohle, nebo se mi neřek tohle, víš? Nebo... Jako mám mě. No jasně, no jasně. No jasně ne, víš milion, najednou ti... Ale já tam právě i ve spojitosti vlastně s, tě, s tou mojí jako věcí, a s tím, s tím uh, vážením a s tím, s tím jídlem a s těma věcma, hmm. tak vlastně tam je spousta věcí, kdy já jsem se ne vždycky jako choval jak bych si přál býval by. Hmm. ten Všechno zlé pro něco dobré, tohle se mi jako potvrdilo několikrát, ale v tom já nemám prostě, nemám vůbec jako odpověď na ne, ne, na nic, ani ani se to nehodí, víš jako, že vlastně to ne. není jako pro nic je, dobré, nebo ono, jako říct vše, všechno zlé pro něco dobré v tomhle případě je nesmysl úplně. Je to, je to, je to vlastně zlý to říct. No je to zlý. Je, no. to, je to zlý to říct, ale zároveň já prostě musím znovu říct, že jako já nevím, jestli bych bez toho byl tam, kde jsem, a ne jako hero, hero, to je úplně jedno, ale jako člověk, jako ze mě to, ze mě to reálně udělalo jako lepšího člověka. Je to, je to, je to fascinující zkušenost od toho porodu, od toho jednak těhotenství a pak toho porodu, který je prostě sám u sobě jako zkušenost uh, fascinující, jako fakt fascinující. A teď najednou to vidíš, jak to prostě je na, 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 tom stole a říkáš si wow, tak tady to na mě kouká, tak to je, to je něco, co je fakt jako fascinující. A a pak najednou zjišťuješ, že prostě to třeba i k tobě má nějaké emoce a uh, no, je to. A nejenom je, kouká je to úžasný. Je to úžasný. Dneska tě jí pokakalo právě. Ano, ano. Dneska mě krásně pokakalo. <laughs> uh, <laughs> uh, Jaký to byl pocit? <laughs> tak uh, cítím vděčnost. <laughs> Doslova cítíš. <laughs> Moje odpověď na nějakou jako otázku je, že vlastně mít to dítě je uh, něco jako, uh, jako smysl toho života. Vidíš, proto jsem se předtím ptal, kde hledáš klid. <laughs> Budu ho hledat v lesích. Čest, Mír, strakatý. Děkuji ti moc, že jsi přišel. Já děkuji za rozhovor. Já děkuji. měj se krásně a cedař je, jste zdraví. Děkuji.